nazdar lidi, my vás vítáme u nového videa a tohle, já jsem Snipe a tohle je Tajk. Proč je takový název Snipe Tajk? No, to vymyslel tady Tajk a hlavně já miluji, jestli znáte TF2, tak já miluju Snipera a tady Tajk má zase ráda Tigra. Takže Tajk vymyslel takový název, mně se to líbí, doufám, že i vám. A co na tomhle videu budeme dělat? No, takhle na natáčení. Asi, možná. No, tak budeme jezdit takhle různě okolí našeho domu a budeme dělat nějaký blbosti. A počkejte, trošku zrychleme. Teďka když tak se takhle na bruslích a to se nevadí. No a tak toho bude nějaký kratší video, jinak natáčíme buď vždycky v pátek a pondělí, teda když tady bude mít volno a já taky. A nezrychluj. Když tak se omlouváme za grafiku, protože to je na telefon a zatím nemáme kameru. To se všechno pořídí časem a bude to lepší. Takže že vůbec se nebojte, že postupně se bude zlepšovat videa. A jeden problém tady je, potřebujeme pomoc od našich budoucích fanoušků Snipe Tajků, jestli by nám pomohli natáhnout fotky do toho videa a takové ty věci jako třeba úvody, třeba bude předu napsáno Snipe Tajk, pak to zmizí a ukáže se video a takové věci, počkejte. Teďka možná pojedeme trošku rychle, takže se možná oddělíme. Jinak problémy jsou tady. Promiňte. Okay. Čau. Problémy jsou tady, že někdy můj mobil někdy blbne a ukáže se nějaký problémy, že se třeba bude potřebovat zaměřit, takže se nedivte na takovýchhle věcech. Ahoj, Tajku. Takže se nedivte, že na takových... No, takže se nedivte, že se to nikdy zableskne. No, jinak tady budou trošku větší problémy teďka se zvukem, protože tady pracujou. No, a když tak jste nám chtěli s něčím pomoct, jako s natáčením a takové věci, klidně nám napište dolů do komentářů, s čím potřebujete pomoc. No, tak se vrátil. Chvilku to trvalo, malý telefonát. Aha, Cizí hovor. Víš? No, tak doufám, že nevadí tyhle potíže a když tak nám napište do komentářů, jak nám pomoct a kdyby se nějaký ty věci zapomněli, protože se tohle co děje. Dole po popisku videa budete mít všechno napsáno. Tak tohle je naše první video a my se s Tajkem rozloučíme. Nazdar! Čau.